Ahoj, natáčíme na podzim, tak se krásně hodí, že dalším hostem pořadu Celebrity v autoškole na YouTube kanále Ten Smlsal je... Eva Podzimková. A já ji hrozně miloval. Žádný stres, já jsem vedle tebe tady. Ty ona plní čáře. Tohle se asi nesmí, že? Pa, pa, pa. Když se nenamaluju, tak mě prostě nikdo nepozná. Tady na tom vylítnou vždycky spoustu lidí. Dobře jsi se podívala. Průjezd zakázán. A to je taky chyták, nebo tam můžu? Zastavujeme natáčení. Zatleskáme. To je prostě hovado. To je hovado, ne? No, já jsem ho nechtěla odřít, já jsem byla přesvědčena o tom, že jedu jenom gumou.